Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme si pozvali Marka Bartoše. Ahoj Sergi, ahoj Marku. Ahoj tě, chalani. Ahoj. A Marek Bartoš stojí za knihovnami z namespaceu Orisei a dneska nám bude povídat o další jeho vydané komponentě, která nám pomůže s nějakým plánováním a spouštěním akcí. Ale myslím si, že představení této celé záležitosti nechám na Markovi. Marku, tak se nám představ a představ nám jako další z tvých knihoven. Jenom. Já jsem zhruba před rokem začal vydávat knihovny pod namespacem Orisei s tím, že můj poslední balíček se jmenuje Scheduler a taky má integraci do Nete, pojmenovaná Nete Scheduler. A co tahle ta knihovna vlastně řeší, je, že zjednodušuje implementaci crontabu do aplikace. CronTab je vlastně systémový řešení v Linuxu na pravidelný spouštění úloh. Hodí se to například, když chcete pravidelně se synchronizovat s nějakou externí službou nebo odesílat e-maily na pozadí. CronTab vám umožňuje spouštět nějaký job každou minutu. Tohleto řešení má ale nějaký drobný nevýhody, jako třeba, že musíte každý jeden job nastavovat na serveru zvlášť. Když máte víc serverů nebo máte modulární aplikaci, kde máte joby z několika různých balíčků, dá to práce. A scheduler řeší to, že si můžete nastavit jednotlivé joby v Neonu. Jednoduše nastavíte, jak často se má spouštět pomocí té cron expression. Nastavíte si callback, co se má vlastně volat za metodu toho jobu. A jediné, co potom musíte udělat, je, že si v crontabu nastavíte jeden jediný řádek, co spustí ten scheduler. Já už tady mám připravený, jak to vypadá v praxi i při vývoji. Vlastně to, co dělá ten crontab, my si můžeme zreplikovat v konzoli a je na to takzvaný command scheduler worker. Ten spouští joby každou minutu a vypisuje nám teda, co se spustilo, jak dlouho to běželo a jestli ten command uspěl, jestli ten job uspěl, neuspěl, nebo jestli byl skipnut. Skipnuté joby jsou vlastně další feature téhleté knihovny, kde si představíte situaci, že job pouštíte každou minutu, ale ten job z nějakého důvodu běžel déle než minutu, tak by se vám pustil ještě jednou. Běžel by dvakrát přes sebe. Proti tomuhle vás CronTab v základu nijak nechrání. A tak si musíte buď to doinstalovat nějakou knihovnu na zámky, nebo použijete právě Orisei Scheduler, který má už zámky implementované pomocí knihovny SymfonyLog. Vlastně jediné, co potřebujete udělat, je zaregistrovat takhle log factory, vybrat si, kam chcete ty zámky ukládat. Já mám jednoduchý nedistribuovaný systém a tak používám výchozí systémové zámky v souborech. Ukážu vám, co se stane, když ty zámky nebudeme mít. Vlastně teďka se zrovna spustila konzole znova, už bez těch zámků a můžete vidět, že žádný job už nebyl skipnutý, že se všechny spustily naraz. No.
Kromě toho, že si můžete jako job zaregistrovat callback, což je vlastně nějaká servisa a název její metody, tak si můžete zaregistrovat i svůj custom job, což je teda implementace interfejsu job. Vždycky každý job má vlastně nějaký název, co se vám ukazuje v té konzole, abyste ho mohli snadno identifikovat a potom metodu run, ve které už si děláte, co chcete. A super na těchto těch custom implementacích jobu je, že tam máte k dispozici i zámek. Zámky ze Symfony Lock vlastně fungují tak, že by default vám to lockne na 5 minut, potom se zámek automaticky uvolní. Když máte nějaký dlouhoběžící task, nevíte, jak dlouho poběží a budete chtít kontrolovat, jestli těch 5 minut ještě uběhlo a případně ten zámek prodloužit. Jinak se vám může stát, že i přesto, že tam zámky máte, tak by se vám spustil job dvakrát přes sebe, což může být třeba při importech dát problematický, protože byste si data mohli naimportovat dvakrát. Dále jsou ve scheduleru implementovaný eventy, že si vlastně můžete jako příkladu zalogovat, kdy se vám spustil konkrétní job, kdy se vám dokončil, případně zalogovat si informace z celého toho runu. Vlastně to spuštění jednou za minutu je nějaký run, v rámci kterého se spouští ty joby. Přemýšlím, co by vás ještě mohlo zajímat. Máte zatím nějaký dotazy? Můžem se opýtat v té akci run, tam vidím while a nebude to způsobovat vyťaženě CPUčka, tak to, když tam není žádný sleep v těle toho while-u. Jasně, tohle to bylo jenom pro demonstraci, jak by zhruba vypadal kód, který potřebuje prodlužovat ten zámek. Aha, jasně. Lebo to run se spustí tým kronom, ta funkcia, ale to tělo by asi běželo do nekonečna. No. To je len example kód. Ten job 100% potřebuješ ukončovat sám. Scheduler ti ho nikdy sám nekilne. Takže jediná možnost je buď toho ukončit sám, a nebo ti ho kilne až PHPčko, díky tomu, že se vyčerpal čas na request. Ale v podstatě ničemu by to nemělo vadit. Vlastně, když si nainstalujete kromě scheduleru i konzole, je jedno, jestli to bude Orisai nebo nějaká jiná integrace Symfony konzole, tak a máte povolené funkce pro otevírání procesů v konzole, tak scheduler automaticky nastavuje paralelní runner, který spouští vlastně PHPčkový proces pro každý jeden job. Takže jeden zaseklej job vám nebude zdržovat i ostatní. Když tu Symfony konzole nemáte nebo nemáte povolený ty funkce začínající na PROC, jako proc open na otevření procesu, tak se vám tam nastaví sériový spouštěč, ten vlastně pouští jeden job po druhém. Není to ideální, ale zase vám to bude fungovat i na jak libovolném levném web hostingu. Čochemik, máš nějakou otázku?
tam zapisuješ? Já zapisoval jsem si nějaké poznámky a abych si to tak nějak celý ujasnil. Tak jestli to chápu správně, tak představím si, že mám nějaký web, nějakou aplikaci a ta aplikace dělá několik věcí pravidelně. Minimálně ve 3 hodiny ráno dělá nějaký import dat z nějakého serveru. Každou hodinu dělá novou verzi nějakých, dejme tomu třeba XML, nějakých cache nebo něco takovéhohle. A jako třetí věc, tak třeba každou minutu se kouká, jestli nevyšel nějaký nový tweet s hashtagem. V mém světě tak bych pro každou takovouhle věc musel udělat vlastně nějaký presenter nebo command, který tu danou věc jako dělá, a musel bych na serveru nastavit 3 samostatné krony. To, takhle bych to dělal doteď. A chápu, že vlastně Orisai scheduler vlastně mi tohle to dokáže nějakým způsobem sjednotit, že já si ty časy, jak často se mají ty tásky spouštět, nastavuju v neonové syntaxi, v neonovém souboru a vytvořím jenom jeden spouštěč, který se spouští pravidelně každou minutu. Říkám to správně? Přesně tak. A každou tu minutu, tak ten interní mechanismus toho Orisai scheduler se koukne, hele, teď je tolik a tolik hodin, tolik a tolik minut, kouknu se, co mám zaregistrováno, co mám spustit, a spustí postupně ty věci, které se v ten daný čas mají spustit. Mm-hmm, přesně tak. Pokud by ten a by default tam není udělaný to, že kdyby trval z toho Twitteru ten import nebo to načítání deal jak vlastně 2 minuty, tak se mi spustí 2x. Takže je tam vychytávka toho, že já si můžu nějak velice snadno nastavit tadyhle v tom zápisu, že chci, aby ty twitterovský importy, které procházejí vlastně každou minutu, tak se nechali doběhnout a skipovali se, pokud nejsou doběhnutý ten původní. Je to tak? Ano. To jsou ty zámky. A moje otázka je, jak vypadá vlastně jako zápis toho komandu, který si takhle můžu zadefinovat. Ty jsi říkal, že můžu tam dát nějakou tu implementaci, kde si ukazoval nějaký ten kód. Ten kód vypadal celkem pěkně, tam byl nějaký name, pak tam byl nějaký run, a v rámci nete aplikace já bych třeba očekával, že se snadno dostanu k servisám pomocí jako takového toho třeba zápisu do konstruktoru nebo přes nějaký public a property, která bude mít nějakou anotaci. Tohle to třeba funguje, že tohle to mám rád vlastně jako tak, jestli v rámci té implementace tohle to je nějak řešený? Jo, jasně. Ono, ten job, co si teda definuješ místo v Chromtabu, si definuješ v Neonu, tak ty tady máš buď to možnost si nadefinovat nějaký callback, a callback je metoda z nějaké služby, co máš v DI kontejneru, takže tam klasicky DI funguje, případně se registruješ, případně se registruješ job, což je implementace nějakého job interfejsu, a to je zase zaregistrované jako služba, takže i tady by ti konstruktor fungoval. Jo, tak to je super. A ještě k tomu něco dodáváš? Jo, ještě jsi se ptal na to samotné nastavení, jak bys to spustil na serveru, že? Celou tuhle tu knihovnu. Ale podíváme se spolu na Quick Start. Vlastně jenom tě poprosím malinko zvětšit písmo v tom prohlížeči. Děkuju. Vlastně nainstaluješ si teda Orisai Net Scheduler, zaregistruješ si extensionu, vytvoříš si nějaký svůj job, ten si zaregistruješ. Jasný. A připravíš si spouštěcí soubor. A tohle to už je volitelný krok, kdy ty místo toho můžeš použít integraci Symfony konzole, kde pravděpodobně už máš vytvořený bin konzole soubor. Ano. A nakonec tenhle ten spouštěcí skript si zapíšeš do Chromtabu. Přímo v Chromtabu by to vypadalo takhle. A u hostingu to bude pravděpodobně trošku jinak. Tak, a tam mám jako tam dotaz.
Tam mám dotaz, protože mám třeba hosting, kde mám možnost si vlastně zadávat takhle přes nějaký uživatelský rozhradí cronjoby, ale nejsou spouštěný vlastně jako PHPčkem z konzole, nebo není to jakoby na konzoli, ale že mi můžou zavolat nějakou URL adresu. Můžu vlastně nějakým způsobem ohnout trošku ten schedule pro tohle spouštění přes normálně jako webový přístup. Vím, že to je takový hodně jako jasně. triky, ale bohužel jako některé hostingové služby, se kterými jsem se jako potkal, tak nabízejí spíš právě to spouštění těch public adres, než jako spouštění příkazů z konzole, přímo jako ze shellu. Já bych sem řekl, že tohle je o těch webhostingů hrozně nešťastný řešení, kdy už musíš řešit, aby ti to nespustil někdo jiný, musíš víc řešit timeouty, ale samozřejmě vyřešit to jde. Ta integrace do konzole je preferovaná, ale je volitelná. Vlastně uděláš přesně to, co tady mám v tom ukázkovém bin scheduler PHP skriptu, že vytvoří se DI kontejner, z něho se vytáhne scheduler a spustíš ho. Možná jenom takový hint ukázat přímo ten kód v nějaký dokumentaci, jak tohle to dělá třeba pro český hostingy, který neumí přímo spouštět. A ty jsi nám jako mimo kameru zmiňoval, že v readmičku je jenom taková jako ochutnávka dokumentace a že stačí zaskrolovat dolů a je tam potom mnohem větší dokumentace, tak jenom jestli nám ji nejenom tak jako ukážeš, co tam všechno se dá zjistit. Vlastně uznávám, že tohle je trošičku nenápadný, že já dávám vždycky na úvodní stránku dolů nějaký ukázkový kód, který ti má předvíst tak nějak myšlenku té knihovny. A potom tady máš trošku malý odkaz na dokumentaci. A tam už je to rozepsaný hodně. V té dokumentaci už je to rozepsaný, proč to potřebuješ, jak to rychle spustit, za jakých podmínek se ti to spouští eventy, jak zpracovávat chyby, jak řešit zámky, jak řešit paralelizaci, typy jobů, jak se naimplementovat vlastní job, nějaký metadata, jako čas spuštění toho jobu. Potom tady máš ty CLI komandy. Píšeš dokumentaci sám, nebo si necháváš pomáhat GPT? Dnešní trend. A jednu sekci jsem pomocí ChatGPT napsal a to je ta ohledně paralelizace a izolace procesů. Jinak jsem to všechno psal sám. Já si myslím, jako, že tyhle ty LLM-kový jako systémy jako přesně v této ty jako části jako nám programátorům hodně umožňují tvořit ten obsah příjemně a nečeká se půl roku na to, než se daná věc dokumentuje a aspoň v nějaký fázi se tam dostane, takže za mě to je určitě jako správná cesta. Já moc děkuji za takovouhle prezentaci. Pochopil jsem to nejspíš správně. Jediný možná dotaz mám je co já třeba na Kronu nemám rád, je ta syntaxe zápisu času. A přijde mi, že chápu, že když už jednou byla vymyšlená a stala se standardem, tak dává smysl ji používat i vlastně v tvém případě. Na druhou stranu, nepřemýšlel si nad tím, že by bylo expression možný zadat i pomocí lépe čitelného zápisu, než pomocí tohle z toho kronového? Hele, přemýšlel jsem nad tím, ale já tady řeším trošku i zpětnou kompatibilitu, kdy mně se v nějakých případech hodí exportovat všechny ty joby zpátky do Chromtabu, aby se to spouštělo přímo přes něj. A to bude mimochodem nová funkce ve druhé verzi. A tak bez těch expressions Chromtabových by jsem se neobešel. Ale co ty můžeš hrozně jednoduše udělat, a tak je nastavit si v té expression, že to budeš prostě pouštět každou minutu a v rámci toho jobu si dáš nějaký if, který tě z ní případně vyhodí.
To mi přijde jako takový jako divný. Já bych si to dokázal představit jako expression human dvojtečka a tam by bylo nějaký neonový pole, jakože třeba minuty, hodiny a podobně. Jakože, že by ta věc na první pohled při čtení byla jasná. Protože já, když se kouknu třeba na řádek, tuším, že to je 25, tak 2, 4, 6, 9, 0, 6 mě neřekne absolutně nic. Jo. Ale kdyby tam bylo třeba jako expression jasně, human every hour dvojtečka dva, tak vidím jako, že hele, tak to se spouští každý 2 hodiny, jo, nebo explicit hour je 14, jo, tak explicit hele, nevím, že to bude spouštěný ve na 2 hodiny. To, na tohle to existují dva pomocníci, nevím, jestli znáš web Crontab Guru, kde si můžeš expression nakopírovat a ono ti to tu expression vysvětlí. Neznám, já se s tomuhle snažím vyhýbat. Jako. Takže tohle je super pro ladění těch expressions, případně já sám na tohle mám command a je to scheduler list a s parametrem next ti vypíše, kdy se spustí ten job příště. Dalo by se to případně ještě rozšířit, aby se ti tam vypisovalo více následujících spouštění pro ten jeden job. A když jsme takhle u toho lazení, testování, máš tam v příkazu nějaký pomocníky pro lokální ladění, lazení? Že vlastně jako teďka bych si potřeboval spustit ten run nějaký, dejme tomu třeba ten z řádku 24, tak zdali vlastně máš možnost ho jako nějak jako snadno spustit teď, abys nemusel spouštět vlastně to skrz cron, protože v rámci jako lokálního vývoje jako nemám jako většinou tyhle ty věci jako spuštěný a spíše potřebuju snadno jako otestovat, jako že jsem ochoten klidně zadat něco do konzole. Jasně. Jak tady mám celou dobu spuštěný ten worker, tak ten se tě teda pouští každou minutu stejně, jako kdyby si nastavil ten crontab. A když chceš spustit jednotlivý joby, tak si spustíš ten command scheduler list a v hranatých závorkách se ti ukáže IDčko toho jobu. Vlastně je to buď to číslo, co je automaticky přiřazený v neonu, případně jasný název, co se tomu explicitně dal. A když si zjistíš tohleto IDčko, tak ty potom můžeš spustit command run job. A snad mám správně syntaxe. Dáme run job. Překlad. Zase překlad. A spustil se a proběhl. Super. Jo. Nějaký nápady, teď jsi zmiňoval, že už vlastně připravuješ nějakou druhou verzi, jsou ještě nějaké jako věci, které víš, že ti chybí a budeš se těšit, jakmile vydáš dvojku, že budeš pracovat na dalších aktualizacích? Ano, ve druhé verzi jsem teďka řešil vlastně celé vracení těch spouštěných jobů jsem předělal, aby se místo v poli vraceli pomocí generátoru. To mi umožňuje to, aby se job vlastně do konzole vypsal okamžitě. Teďka se ty joby každou minutu vypisují všechny naraz, ale už to mám upravené tak, aby se vypisoval každý job v okamžiku, kdy se dokončí. Takže to bude trošku víc interaktivní, obzvlášť, když tam budeš mít nějaký dlouhotrvající job. Dále, co tam mám teďka rozpracovaný, je spouštění častěji než za sekundu. Vlastně budeš si moc nastavit, že teda častěji než za minutu, že si budeš moc nastavit job, že se může spouštět třeba i každou vteřinu. Napadla mě věc, ty generátory umožní třeba mě možnost implementovat si do administrace výpis těchto done fail, nebo to je nad tím přemýšlím trošku špatně. Ty, když si spustíš scheduler pomocí té run metody, tak z té run metody se ti vrací nějaký result.
že vrací se ti run summary, ve kterém je seznam všech těch jobů, co se spustily v rámci runu, takže ty by si mohl vypsat i v administrace, co se ti právě spustilo. Případně máš tady metodu getJobs, co ti vrátí přehled se všemi dostupnými joby, a tak by si mohl i jednotlivý joby vypsat v administraci a pomocí run job bys ten specifický job mohl spustit třeba kliknutím na tlačítko. Mně spíš šlo, tohle je hezký, a mně spíš šlo nastavit si nějaký vlastní observe nad tím ukončením toho tásku a vlastně dostat někam ten run summary a použít ho pro nějaký logování třeba do Slacku nebo ještě něco takového navíc. Nějaký jasný, navazování pro event. Pro logování tady eventy máme. Momentálně jasný. Jsou tady before eventy job, after job stačí. Pro tu druhou verzi plánuju ještě eventy pro skipnutý job, pro ten se momentálně žádný nespustí, a event pro spuštění celého toho runu. Jo, a když nastane chyba, tak se to bere jako, že to je after job. A v tom after jobu si musím rozeznat, jestli nastala chyba nebo ne. Nebo to vlastně se moc jako neřeší, že nastala chyba. Ano, ty v afterjobu? Ty jo, teďka s tím možná nachytal na něčem, co v té dokumentaci chybí. Ale v afterjobu? Není možná. Ty v afterjobu dostaneš vlastně veškeré informace o tom spuštěném jobu. Je tam teda nějaký job result, ve kterém je status toho jobu, jestli jasný. Byl spuštěný v plynu nebo byl skipnutý. A další velká věc ohledně toho zpracování chyb je error handler, kde vlastně výchozí stav je takový, že pokud nějaký job spadne, a máš ten sériový render, který pouští v jednom PHP procesu jeden po druhém, tak to rovnou vyhodí výjimku, protože aplikace je pravděpodobně v nekonzistentním stavu, nemám jak s tím pracovat, tak ti vyhodím výjimku a spadne celý ten run, aby se mohla zalogovat. Případně snadno se dá tady nastavit error handler na trace, v tom případě už celý ten job run běží v trycatchi a kdyby náhodou jeden z těch jobů spadnul, tak se ti zaloguje. Případně si můžeš error handler nastavit snadno i vlastní. Zase pomocí callbacku si tam dáš metodu z nějaký služby a tady už si můžeš mnohem detailněji logovat, co se v tom jobu stalo. Ale teď, jak to poslouchám, tak defaultní nastavení bez té tracy, tak vlastně má takový side effect chování, že když spadne v rámci té jedné minuty, kdy se má spustit tři úkoly a při prvním to selže, tak ty dva se nespustí. Nebo je to tak. Jo. Takže vlastně jako pro produkci bych si tam měl zaimplementovat určitě nějaký log vlastní, který to obalí do trycatche a díky tomu vlastně i ty dva se dále spustí. Je to bohužel limit, který jsem tam musel udělat, aby se to celé chovalo bezpečně. Jo, chápu to, dává to smysl, jenom je určitě důležitý to nějakým způsobem upozornit na to, protože já bych to takhle neočekával. Jenom je to popsané v kapitole o error handlingu. Předpokládáš, že lidi čtou dokumentace. No, když číst nebudou, tak nemají moc, jak se to zvědět všechno. Ale ty úplně rozumím. Je to tak, že svět se dělí na dva typy lidí, ty, kteří čtou dokumentace a ty ostatní. Ale to by bylo na jinou přednášku. Já takhle děkuju za
detailní vysvětlení tohohle z toho nástroje a těším se, až ho zkusím vyzkoušet na nějakém projektu, kde spouštím víc než jeden kron. Super. Sergi, co ty? Máš ty nějaký nápad, dotaz? Podle mě si dal tak skvělé otázky, že sami odpovědali přímo před očami. Ty si jich kládol a Marek odpovědal. Úplně s těma odzbrojili. A co ty spouštíš, jak spouštíš krony v Azure? Jo, nespouštím teraz krony. Nemám taký projekt, který by to vyžadoval. Skoro jako ty projekty jsou typu, že je tam queue alebo nějaká fronta. Což je takové jako, nevím, vnímám to, že to je taková jako modernější verze vlastně, ale možná to chápu špatně, že vlastně jako obě dvě ty věci mají místo pod sluncem, jako jak cron, tak vlastně queue. Jo, rozhodně. A každá se používá pro specifický věci. Jo. Hele Marku, já moc děkuju. Zároveň vím, že jsme se dobavili, jestli dáme představení scheduleru anebo object mapru, tak můžu teďka trošku nalákat, že až se potkáme takhle společně příště, tak diváci uslyší, uvidí představení něčeho pěkného, velkého, nového. Je to tak? Mm-hmm. Object mapra dokázal jsem vydal... Dokázal bys to jednou krátkou větou? Jednou object mapra vlastně slouží k tomu, aby se nějaká čistá data, co přijdou třeba v JSONu z API, aby se přemapovala na striktně typované objekty. Super, a tak budeme se těšit zase online. Tak díky. Díky. A ahoj. Ahoj. Díky, chalani.